Dovolte mi, abych zahájila dnešní slavnostní akt vydání maturitních vysvědčení našim letošním absolventům. Nejprve mi dovolte, abych mezi námi přivítala zřizovatele naší školy a rektora naší vysoké školy, pana profesora inženýra Oldřicha Kratochvíla, PhD, kandidáta věd, MBA, doktora honoris causa. Děkuji. Dále supervizorku a zástupce zřizovatele střední školy a také prorektorku naší vysoké školy, paní profesorku magistru Ivetu Hašeš, PhD, MBA. Samozřejmě, že nemohu zapomenout ani na další milé hosty, kterými je zejména moje zástupkyně pro denní formu studia, vedoucí sekce všeobecně vzdělávacích předmětů a třídní učitelka třídy 4. DG, paní magistra Petra Bujáčková. Dále moje zástupkyně pro kombinovanou formu studia a třídní učitelka 4. A třídy, magistra Pavlína Výchová. Stejně srdečně vítám oba vedoucí sekcí, a to jednak vedoucího sekce komerčního práva a třídního učitele třídy 4. G, magistra Jakuba Trávníčka. Dále vedoucího sekce počítačových elektronických systémů a třídního učitele 4. A třídy, pana bakaláře Zbyňka Fojtíka. Srdečné přivítání samozřejmě platí všem přítomným hostům, všem přítomným vyučujícím, absolventům a žákům. Stalo se již tradicí, že před vydáním vysvědčení skládají naši absolventi každoročně slib absolventa. V tomto roce přečte za vás všechny slib absolventka slečna Klára Petrová. Prosím tedy, aby všichni povstali. Slibuji jménem nás, absolventů, že neuděláme hanbu naší škole, našim učitelům, spolužákům, rodičům. I když se rozejdeme do všech koutů světa, nikdy na sebe nezapomeneme a budeme si pomáhat. Chceme se do své školy vracet a předávat zkušenosti ze života mladším kolegům. Svému okolí se budeme snažit dokázat, že jen pravda a láska jsou základem šťastné budoucnosti. Tak slibujeme. Vážení absolventi, jménem svým, jménem pana zřizovatele a nás všech, přijímám váš slib a zavazuji vás, abyste se jeho obsahem řídili. Děkuji, posaďte se prosím. Nyní přistoupíme k slavnostnímu aktu vydávání maturitních vysvědčení. Slavnostní akt vydávání maturitních vysvědčení bude moderovat paní doktorka Jitka Jablonická, které tímto předávám slovo. Dovolte mě, abychom přistoupili k slavnostnímu aktu. Maturitní vysvědčení a europasy absolventům tříd 4. A a 4. DP studijního programu počítačové elektronické systémy bude předávat ředitelka školy paní doktorka Radomíra Veselá, PhD, a zástupkyně ředitele pro kombinovanou formu studia a třídní učitelka 4. A paní magistra Pavlína Výchová. Žádám absolventy 3.4. A a 4. DP Ondřeje Byčana, Matyáše Čecha, Martina Pivku, Dominika Poláška, Lukáše Snopka, Libora Svobodu, Michála Vinše, Davida Voníčku, Lukáše Plcha, aby postupně tak, jak budou čteni, přistupovali k převzetí maturitních vysvědčení a europasů. Pan Ondřej Byčan, narozen 1. února 1997 ve Zlíně. Své studium zakončil studijním průměrem 2,07. U maturitní zkoušky prospěl s průměrem 2,6.
ve své maturitní práci řešil téma konstrukce online unikajícího plynu pomocí Arduino. Pan Matyáš Čech, narozen 22. března 1997 ve Zlíně, své studium zakončil studijním průměrem 2,36. U maturitní zkoušky prospěl s průměrem 1,6. Ve své maturitní práci řešil téma konstrukce online meteorologické stanice s využitím Arduino. Pan Martin Bíka, narozen 28. září 1996 v Uherském Hradišti. Své studium zakončil studijním průměrem 2,14. U maturitní zkoušky prospěl s průměrem 2,0. Ve své maturitní práci řešil téma konstrukce online bezpečnostního systému. Dominik Poláše, narozen 1. července 1997 ve Zlíně, své studium zakončil studijním průměrem 1,43. U maturitní zkoušky prospěl s průměrem 2,6. Ve své maturitní práci řešil téma vytvoření online výukové pomůcky do předmětu základy elektrotechniky. Pan Lukáš Snopek, narozen 13. února 1997 v Uherském Hradišti. Své studium zakončil studijním průměrem 1,93. U maturitní zkoušky prospěl s průměrem 2,2. Ve své maturitní práci řešil téma základní programování a programování her s využitím Arduino. Pan Libor Svoboda, narozen 5. října 1996 ve Zlíně, své studium zakončil studijním průměrem 2,07. U maturitní zkoušky prospěl s průměrem 2,4. Ve své maturitní práci řešil téma praktická ukázka využití informačního LCD panelu s Arduinem. Pan Michal Vinč, narozen 13. září 1996 ve Zlíně. Své studium zakončil studijním průměrem 2,57. U maturitní zkoušky prospěl s průměrem 2,4. Ve své maturitní práci řešil téma tvorba školního webu soukromého gymnázia a střední odborné školy. Pan David Vonička, narozen 28. ledna 1997 ve Zlíně. Své studium zakončil studijním průměrem 2,29. U maturitní zkoušky prospěl s průměrem 2,6. Ve své maturitní práci řešil téma praktická ukázka tvorby 3D obrazců na letkostce. Pan Lukáš Plch, narozen 13. prosince 1989 v Kyjově. Své studium zakončil studijním průměrem 1,77. U maturitní zkoušky prospěl s průměrem 2,2. Ve své maturitní práci řešil téma autonomní kamerový bezpečnostní systém. Maturitní vysvědčení a europasy absolventům třídy 4G studijního programu Komerční právo bude předávat ředitelka školy paní doktorka Radomíra Veselá, PhD, a třídní učitel pan magistr Jakub Trávníček.
žádám absolventy 4. G Štěpána Bartoše, Kláru Petrovou, Michálu Duchoslavovou, aby postupně tak, jak budou čtení, přistupovali k převzetí maturitní vysvědčení a europasů. Pan Štěpán Bartoš, narozen 5. června 1994 v Uherském Hradišti. Své studium zakončil studijním průměrem 1,54. U maturitní zkoušky prospěl s vyznamenáním s průměrem 1,2. Ve své maturitní práci řešil téma obec a její postavení v rámci veřejné správy. Slečna Klára Petrová, narozena 9. prosince 1996 v Hodoníně, své studium zakončila s vyznamenáním studijním průměrem 1,. U maturitní zkoušky prospěla s vyznamenáním s průměrem 1,2. Ve své maturitní práci řešila téma trestně právní aspekty ochrany lidské důstojnosti se zaměřením na sexuální oblast. Slečna Michála Duchoslavová, narozena 4. ledna 1995 v Kyjově. Své studium zakončila studijním průměrem 2,. U maturitní zkoušky prospěla s průměrem 1,8. Své maturitní práci řešila téma vlastnické právo a jeho omezení. Maturitní vysvědčení a europasy absolventům třídy 4. G studijního programu komerční právo bude předávat ředitelka školy paní doktorka Radomíra Veselá Pěčí a třídní učitelka paní magistra Petra Bujáčková. Žádám absolventy 4. G Hanu Hilpertovou, Lenku Janákovou, Michala Tomečka, Miroslavu Vrlovou, Daniela Zbránka, Lucí Noskovou, Marcelu Dolejšovou, Titu Špůrkovou a Evu Fuxovou, aby postupně tak, jak budou čtení, přistupovali k převzetí vysvědčení. Paní Halna Hilpertová, narozena 20. dubna 1987 v Novém Číně. Své studium zakončila s vyznamenáním studijním průměrem 1,33. U maturitní zkoušky prospěla s průměrem 1,8. Ve své maturitní práci řešila téma základy sociálního zabezpečení. Paní Lenka Janáková, narozena 20. listopadu 1972 ve Zlíně. Své studium zakončila studijním průměrem 1,58. U maturitní zkoušky prospěla s vyznamenáním s průměrem 1,4. Ve své maturitní práci řešila téma právní aspekty ochrany spotřebitele. Pan Michal Tomeček, narozen 5. května 1991 v Hustopečí, své studium zakončil studijním průměrem 1,42. U maturitní zkoušky prospěl s průměrem 2,. Ve své maturitní práci řešil téma rozvod dávek sociálního zabezpečení. Paní Miroslava Vlová, narozena 5. července 1962 ve Zlíně, své studium zakončila s vyznamenáním studijním průměrem 1,08. U maturitní zkoušky prospěla s průměrem 2,. Ve své maturitní práci řešila téma rozvod manželství a právní rozbor jeho následků. Pan
Daniel Zbranek, narozen 8. června 1987 ve Vlašském Meziříčí. Své studium zakončil se studijním průměrem 1,58. U maturitní zkoušky prospěl s průměrem 1,8. Ve své maturitní práci řešil téma katastr nemovitostí a jeho význam. Paní Lucie Nosková, narozena 24. listopadu 1986 v Rovině. Své studium zakončila se studijním průměrem 1,42. U maturitní zkoušky prospěla s průměrem 1,6. Ve své maturitní práci řešila téma rozbor trestné činnosti proti rodině a mládeži. Paní Marcela Dolejšová, narozena 23. dubna 1974 v Přílepech. Své studium zakončila s vyznamenáním se studijním průměrem 1,08. U maturitní zkoušky prospěla s vyznamenáním s průměrem 1,4. Ve své maturitní práci řešila téma základy živnostenského práva, příručka pro začínající podnikatele. Paní Dita Špůrková, narozena 29. prosince 1970 ve Vsetíně. Své studium zakončila studijním průměrem 1,75. U maturitní zkoušky prospěla s průměrem 2,2. Ve své maturitní práci řešila téma manželství versus nesezdané soužití. Paní Eva Buxová, narozena 14. ledna 1977 ve Zlíně. Své studium zakončila studijním průměrem 1,67. U maturitní zkoušky prospěla s průměrem 2,2. Ve své maturitní práci řešila téma amnestie v České republice. Všem úspěšným absolventům všichni ze srdce blahopřejeme. A teď následuje vyhlášení nejlepších z nejlepších. Prosím, aby se slova ujala ředitelka školy, paní doktorka Radomíra Veselá, PhD. Vážení přátelé, dovolte mi, abych již tradičně vyhlásila výsledky nejlepšího maturanta a absolventa naší střední školy. Ráda bych požádala pana rektora, jestli by byl tak velice laskav a mohl se podílet na gratulaci těmto dvěma studentům. Jeden student bude vyhlášen za denní formu studia, druhý za formu studia kombinovanou. Nejprve tedy denní forma studia. V tomto školním roce a v průběhu celého studia měla nejlepší studijní prospěch z maturitního ročníku denní formy studia slečna Klára Petrová. A nyní nejlepší absolvent kombinované formy studia. V tomto školním roce a v průběhu celého studia měl nejlepší studijní prospěch z maturitního ročníku v těchto formách student či studentka paní Marcela Dolejšová. Thank you.
požádala o slovo zřizovatele naší školy a rektora Evropského polytechnického institutu, pana profesora inženýra Oldřicha Kratochvíla, PhD, kandidáta věd, MBA, doktorant honoris causa. Děkuju. Dámy a pánové, vážené absolventky, vážení absolventi, poprvé jsme se v této místnosti setkali před 4 lety a to jsme si říkali, jak to bude ty následující 4 roky vypadat. 4 roky jsou za náma. Jak je stav dnes? Dnes stojíte uprostřed průmyslové revoluce. Trošičku historie. První průmyslová revoluce proběhla ke konci 18. století, když v roku 1765 James Watt vynal zeparní stroj. A děli se věci. Lidé ztráceli práce, práci lidé rozbíjeli stroje, pak si to všechno usadilo a zvýšila se velice výkonnost populace. Druhá průmyslová revoluce, to bylo období elektrifikace a motorizace, když v roku 1896 Henry Ford vynalezl první auto, Edison žárovku, Tesla konstrukci transformátoru a přenos energie a další a další. Zase se zvýšila velice výkonnost populace a lidé žili zase o něco líp. Třetí průmyslová revoluce znamená digitalizaci, automatizaci a robotizaci. V roku 1969 nastupují počítače, mikroprocesory, mikropočítače. Teď právě nastupují aplikace 3D technologií a robotika začíná využívat fuzzy logiku a neuronové sítě. Zase se svět velice změnil a výkonnost populace roste. Ale v roku 2013 na veletrhu v Hanovru byla představena vize a principy 4. průmyslové revoluce. To je vaše průmyslová revoluce, do které vstoupíte. Cílem této revoluce je postavit takovou technologii podniků, které budou znamenat inteligentní výrobní systémy, ve kterých nebudou zasahovat lidé. Automaty a roboty převezmou opakující se jednoduché činnosti a těžká práce v hornictví a podobně se předá těmto strojům. 40% pracovních příležitostí bude během 10 až 15 let ohrožených. A zcela jistě budou jezdit vlaky bez průvodčí, bez řidičů, auta budou jezdit bez řidičů. Továrny pojedou bez lidí, ale budou potřebovat někoho a velice kvalifikované síly, které budou ty systémy udržovat v provozu. A tak lidé, kteří budou mít malé vzdělání, budou jen těžko za 10 až 15 let hledat zaměstnání. A nikdo neví, co s nimi za těch 15 let bude. Co se jim dá, aby žili důstojný život, aby byli šťastní, když nebudou mít práci. To, co bude největší změnou pro techniky, je skutečnost, že produkty si budou řídit výrobu. Lidé si zadají, co budou chtít a ty stroje automaticky jim nasadí systémy, takže vyjede přesně jejich požadavek. Prostě svět se totálně změní. A já si kolikrát kladu otázku, jak se na to připravit. Co naplní smysluplný život člověka v době, kdy bude nějakých 8 miliard lidí na světě. Dnes je 7,4 miliardy lidí na světě a pro velkou část z nich už práci nemáme. Nastupuje období, kterým říkáme světle modré límečky. Z managementu víte, že nejprve byly modré límečky, ty zavedl Ford a ti lidé byli velice úspěšní dělníci, kteří mu stavěli výrobny aut. Potom přišly bílé límečky, manažeři měli výsostné postavení. Pak přišly zlaté límečky, to je dnešek, kdy se hledají lidé, kteří umí najít budoucnost ve firmě a podobně. A za těch 10 let budou hlavní roli hrát světlé modré límečky. To jsou lidé, kteří pracují jak rukama, tak hlavou. Já vám přeji, abyste vypatřili mezi tyto límečky, protože tam je budoucnost. Tyto lidé budou mít vždycky práci a především v oblasti informatiky, taky práva. A to poslední, co budou nutně potřebovat, to je angličtina, protože svět se propojuje a ty technologie budou běhat většinou na principu angličtiny. Tak tedy co dál? Doporučuji vám, abyste pořád studovali. Vy si myslíte, že dneškem něco skončilo,
Ano, něco skončilo na té škole, končíte a musíte jít dál, jestli u nás nebo jinde, to je jedno, ale pořád studujte, protože kdo se jednou zastaví v této společnosti, tak těžko bude do rozjetého vlaku, zvláště v informatice, nastupovat. Vybudujte si dobře informatiku a sledujte vývoj ve světě, protože to, co se děje dneska v Americe, bude zítra ráno tady u nás aktuální. A také vám radím, abyste se ve společnosti angažovali, protože na to, abyste našli dobrá místa, abyste měli smysl, je potřeba, abyste se zařadili do společnosti. Tak to jsou úkoly, které po té dnešku před vámi stojí. Já to zdržovat nebudu, že když se chcete ještě vyfotit, no máte furu času na to, abyste si popovídali, takže bych na závěr poděkoval mojí prorektorce, paní prorektorce Hešeš, za to, že mezi vás chodila, kontrolovala, jak to vypadá a kde jsme se dostali, paní ředitelce, za trápení, které jsme vám měla, učitelům, že, za to, že na vás byli mírní a hodní, a těm, kteří neprošli a půjdou na podzim, tak říkám, nic jste nestratili, uděláte si prázdniny, doučíte se to a tu maturitu, pokud tady tacoví studenti jsou, tak na podzim doděláte. Dovolte, abych vám popřál hodně zdraví, dobrou rodinu, spokojený a klidný život a hlavně hodně štěstí. Ať se vám daří. Vážení přítomní, dovolte mi, abych jménem nás všech poděkovala panu zřizovateli za jeho moudrá slova a připojila se společně se všemi pedagogy k tomu, abychom vám, absolventům, popřáli hodně úspěchů do dalšího života, a to nejenom do toho života profesního a pracovního, ale i do života osobního.